Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude vyzkoušeno po šíleně dlouhé době a bude se jednat o tady tenhle ten klasický holící strojek. Kdyby vám přišlo, že jsem taková zvláštně oranžová, tak to je proto, že jsem si hrála a dělala si nějaké fotky na Instač, když tak se podívejte. Myslím si, že ty fotky rozhodně budou vypadat líp, než jak teď vypadám na videu, ale už se mi nechtělo se odličovat, takže doufám, že to nějak vydržíte. Jo a mimochodem, dala jsem tady z toho pryč tu žiletku, abych na to mohla pořádně jako sahat během videa a nepořezala jsem se, takže kdybyste o mě měli strach, tak nemusíte. Shrneme si teda použití, nějaké klady a zápory. Proč jsem se vůbec rozhodla toto vyzkoušet? Myslím si, že jsem začala přemýšlet o tom, že bych chtěla vyzkoušet nějaký ten klasický holící strojek. Když jsem to viděla na YouTube u nějakých slečen, které se zabývají zero waste, myslím, že jsem viděla video i od Weave, kterou si neznáte, tak já vám ji nalinkuju dolů, protože je strašně taková sympatická a prostě má super videa. A říkala jsem si, že by to nebylo špatný, že by to mohl být další takový můj krok ohledně zero waste, protože tady z toho máte mnohem méně odpadu než z takových těch holítek, že jo. Protože tady vidíte, že máte plastové držátko, ono to potom vyhodíte, to se nedá zrecyklovat, když to tady vyhodíte akorát tu žiletku zevnitř. A nejsem odborník, ale četla jsem, že kovy se dají lépe zpracovat znovu, lépe zrecyklovat než plasty. Takže to je super. A tak upřímně jsem uslovila e-shop Uprav se, oni byli strašně hodní a poskytli mi právě tady ten holící strojek. Mimochodem, vůbec ten výběr toho holícího strojku je fakt jenom na vás. Já jsem se dívala, je strašně moc stránek, kde vlastně mají tyhle ty holící strojky. Je strašný výběr, ať na Upravce nebo všude možně, nebo jestli máte tu možnost třeba a máte ještě po taťkovi nebo po dědovi tady tenhle ten strojek, tak vůbec nemusíte kupovat a můžete třeba použít jejich. Já jsem upřímně hledala, protože jsem měla v hlavě, že někde u nás doma byl ještě po dědovi, ale bohužel jsme ho vyhodili, takže jsem našla akorát starou břitvu. Taková vsuvka. Pamatuju si, že když mi bylo asi 14, tak mi došly holítka a potřeba jsem si ohlit nohy, tak jsem si říkala, že to jako probnu s tou břitvou. Nepořezala jsem se, dopadlo to dobře, ale myslím si, na to, že jsem viděla na YouTube některé holky, které se holí břitvou, což mimochodem připadá jako fakt hodně cool, tak si neumím představit, jak bych to jako použila na některá místa, myslím si, že by to bylo extrémně jako nepraktický. Takže kdybyste jako takhle chtěli sohlit břitvou, tak to rozhodně jde, ale prostě mi přišlo, že tohle to bude asi snazší na to použití. Zpátky k tomu výběru. Můžete si vybrat z různých designů. Viděla jsem, že jsou různě dlouhé rukojeti, podle toho asi, aby se vám to lépe drželo. Můžou být takhle hladké nebo nějak vzorované, jsou různě barevné, dokonce jsou stříbrné strojky. Viděla jsem zlaté, viděla jsem rose gold pro někoho, kdyby třeba chtěl. A fakt ta škála je obrovská s tím, že jsou dva takové, myslím, nejklasičtější typy. Buď vlastně ten strojek rozděláváte takhle, že ho odšroubujete a sem se dá žiletka, a nebo se šroubuje vlastně tady ta spodní část a tady nahoře se to otevře a tu žiletku dáváte zhora. Nevím, co je lepší nebo horší, já jsem vyzkoušela jenom tady ten, ale viděla jsem na YouTube slečnu, která mluvila o tom, že má právě ten druhý typ a že se jí párkrát stalo, že se jí to začalo otevírat během holení. Ale může to taky být zrovna jenom tou značkou, co používá, fakt jako netuším. Co už takhle ze startu určitě rozčísnu, co vás bude hodně zajímat, je, jestli jsem se pořezala nebo nepořezala. Protože mám pocit, že spousta z nás má tyhle ty holítka a vůbec ty žiletky, které vlastně vevnitř jsou, já vám jednu ukážu, já vám ji ukážu jenom takhle v papíru, ale víte, co myslím? Že to máme zafixované s něčím strašně nepříjemným. A já se nad tím přemýšlela a určitě si myslím, že to možná je takovou tou érou, která byla, já nevím, třeba před 10 lety. Pamatujete na Emaře a jak hodně, ne jako frčelo, ale hodně se mluvilo o sebepoškozování a byly i různé fotky a kolikrát byly na sociálních sítích takové ty fotky, kde se někdo jako pořezal a vedle něj byla ta žiletka, tak si říkáme, jestli náhodou jako spousta lidí to nemá podvědomě zafixované tady s tím. Když si tak jako vezmete, jak to do toho zašroubujete, tak vám z toho čouhá úplně kousek. Je to úplně stejný kousíček toho kovu, té žiletky, jako vidíte třeba tady, jo. Takže se vůbec nemusíte bát, že byste se nějak pořezali. Ono ze začátku, ta žiletka samozřejmě se trošku otupí, je fakt hodně ostrá. Takže já mám pocit, že jsem taky dávala do stories, jak jsem poprvé si holila tady s tím nohy, že jako jo, jsem se nepořezala a pak jsem se musela opravit, protože jsem zjistila až po tom holení, přitom jsem se fakt vůbec neřízla, že jsem měla pár takových drobných kapiček krve na koleni a to protože ta žiletka je prostě tak ostrá, že když jsem tam měla nějakou pidi nerovnost, tak se to seřízlo, jo. Vůbec to nebolelo, jo, fakt úplně, jako vůbec jsem si toho nevšimla, ale bylo to tak ostrý, že se stalo tohleto. Což si ale myslím, že pokud máte hodně ostré holítko, jakékoliv, tak se vám to může stát stejně. Vůbec si nemyslím, že by byla větší pravděpodobnost, že se tady tím pořežete. Myslím si, že to je o zvyku.
Co jsem byla strašně překvapená, tak při tom prvním použití, i když jsem se teda dost bála a byla jsem podle mě hodně pomalá, tak stejně mi to paradoxně zabralo kratší čas než holení klasickou žiletkou. Já budu říkat prosím vás klasickou, teda tady na to, protože já si to jako neumím, nejde mi to nějak přes pusu. Myslím si, že to je hodně díky tomu, že když se holím tady touhletou normální žiletkou, tak určitě znáte, že se vám to začne ucpávat. Že tam máte samozřejmě ty chloupky s nějakou tou pinou nebo s něčím, co jste použili a musíte to pořád vyplachovat, protože jinak to samozřejmě neholí, protože to je ucpané. Když to tady, tím, že tam je asi větší prostor, tak se to nemusí vymývat tak často. Takže i když jsem byla hodně pomalá, tak bez toho, abych to musela opláchnout, jsem zvládla třeba 3 tahy, opravdu od kotníku až ke koleni, dokonale oholená pokožka a až potom jsem to vymyla, jo. Takže mám pocit, že je to trošku menší oprus tady v tomhletom. Jak kdybyste měli strach, že třeba to bude holit nějak hůř, když tam je vlastně jenom jeden ten břit, a ne třeba 3 nebo 5 nebo kolik jich vlastně dneska inzerujou, tak vůbec jsem nezaznamenala, že by to pro mě byl nějaký problém. A kdyby náhodou vám přišlo, že už to není ono, tak to vždycky můžete otočit, protože je úžasný, že vlastně máte takhle 2 strany. Což zároveň chci zmínit, že je sice tady v tomhletom klad, ale je to svým způsobem i zápor. Tím se dostáváme k takovému trošičku ošemetnému tématu, které si myslím, že spousta z vás bude zajímat, protože to bylo něco, co mě strašně vrtalo hlavou ohledně této žiletky. To je to, že holení nohou tady s tím je úplně super. Podpaží úplně v pohodě. Ale když se blížíme k oblasti bikin a tak dále, tam to pro mě úplně nefunguje. Ta asociace, jak jsem se tady k tomu dostala, když to má vlastně na jedné straně i na druhé tu žiletku, je to, že pokud se dostanete do nějakého záhybu, kde máte třeba jako kůži na obou stranách, jo, prosím vás, nějak si to prostě představte, já vám to úplně popisovat do detailu nebudu, tak se vám může stát vědomky, že byste se mohli říznout. Mně se to teda díky bohu nestalo, ale nesmíte zapomenout na to, že když jste zvyklí holit se tady tím, tak to máte žiletky jenom na jedné straně. Jo? To znamená, že když se budete někde holit v nějakém záhybu, kde na druhé straně bude kůže, tak není možné, abyste se pořezali. Když to tady je, protože vlastně ta žiletka vyčuhuje z druhé strany i tady po stranách, jo? Takže velká opatrnost. No a tohle je pro mě jediná nevýhoda. Ne teda to, že byste se s tím mohli pořezat na obou stranách, to jako jo, je to nevýhoda, ale spíš to, že mi to prostě nevyhovuje tady na ty partie. Nějakým způsobem, tím, že ta kůže není tak napnutá třeba jako někde jinde na těle, a je tam spousta záhybů a prostě to není ono. Mně to osobně prostě tady na tyhle ty partie nevyhovuje. Na druhou stranu jsem na YouTube viděla holky, co říkali, že úplně v pohodě, jo, takže si to musíte vyzkoušet. Nějak to shrneme, plusy, mínusy, konečný verdikt. Plusy. Tohle to vám rozhodně vydrží další dobu. Pokud se o ten strojek budete dobře starat, což jsem nezmínila, samozřejmě pokaždé, no, nemusíte asi úplně po každém holení, ale bylo by to nejlepší, tak ho odšroubujete, vymyjete ty části a položíte někde na nějaký suchý ručník, aby to pořádně vyschlo a aby vám to třeba nezačalo rezivit, jo. Tak vám to prý může vydržet klidně jen 20-30 let, pokud se dobře o to budete starat, což je super, protože je to vlastně kov. Jediné, co vyměňujete, je ta žiletka vevnitř. Jestli já se tím holím něco přes měsíc, tak jsem teď u druhé žiletky. To znamená, že kdybych zhruba vypoužívala 2 žiletky měsíčně, tak je to nějakých 24 za rok. Což není úplně moc vzhledem k ceně, což je další plus cena. Já jsem se teda dívala, je strašně moc značek. Většinou ty žiletky všechny mají takový univerzální tvar, nebo já jsem nenašla žádné jiné, takže si myslím, že snad by měly všechny pasovat do všeho. Můžete si vybrat, co se vám zrovna líbí, cenová relace. A dívala jsem se zrovna na tom e-shopu Upravse, když dám od nejdražších, tak nejdražší tam byla sada 100 žiletek za 400, jo. Takže si vypočítejte, jedna žiletka vás vyjde tak jako na 4 koruny, jo. Samozřejmě ze začátku se musíte koupit to holítko, ale to hodně závisí na tom, co teda chcete od toho, protože třeba tohleto stojí nějakých 700, ale viděla jsem třeba za 300, nevím zase, jestli ty úplně levné se vám vydrží, viděla jsem i za 2000, takže ten rozptyl je obrovský, záleží jenom to, co se vám asi bude líbit. Další plus ekologie, zero waste, jak jsem zmiňovala, jediné, co tady z toho vlastně bude za odpad, krom nějaké té holící piny nebo tak, což jsem nezmínila, já jsem zkoušela se holit jak s klasickou pinou, tak se sprcháčem, tak s normálním tuhým mýdlem. Myslím si, že s tím mýdlem mi to šlo asi kdyby nejlíp, nevím proč. A určitě bych chtěla zkusit najít nějaké značky třeba přírodní, které dělají tuhé mýdla, protože mě to většinou strašně vysušuje, ale třeba najdu nějaké, které by mi vyhovovalo a pracovalo by se mi s tím nejlíp, ale funguje to se vším. No a jediný teda odpad, kromě tady toho z toho, je ta žiletka. Jo, což je jenom vlastně kov. Nebo respektive ještě krom té žiletky, tak ty žiletky jsou v takových těch voskových papírcích, ale pořád si myslím, že to je lepší. Buď máte ta jednorázová holítka, které vyhodíte vlastně celé, že jo? A nebo máte ty s tou měnou hlavicí, kdy sice je fajn, že dokupujete jenom tady tu část, mimochodem, což vychází mnohem
mnohem dráž, než když si budete kupovat jenom tu žlatku. Ale zase vidíte, že tady máte kov a kolem toho je plast. To už se jako nezrecykluje, jo. Co bych ještě chtěla zmínit, protože myslím, že už mi to i někdo psal. Na Ekoné jsem viděla, že prodávají žiletky z recyklovaných, nějakého recyklovaného plastu. Myslím si, že je z recyklovaných kelímků nebo z něčeho takového. A chtěla bych to zmínit, protože někdo potom si řekne třeba, no a proč bych vůbec měl používat tohle, když třeba i nějaká partie, kde to není úplně OK a třeba mi to nebude vyhovovat a stejně navíc budu používat jako nějaké jiné hlídko. Stejně strašně moc zminimalizujete ten odpad. Když se prostě na některých místech, kde vám nevyhovuje tohle, budete holit nějakou takovou žiletkou, tak pořád jich vypotřebujete mnohem, mnohem méně. A já si myslím, že to udělám přesně tak, že až dopotřebuju ty jednorázová holítka, která mám ještě doma, tak si z Ekony právě koupím to recyklované. Ale abych se holila jenom tím, tak by to vycházelo strašně draho. Já jsem se dívala, že tam mají, myslím, se 3 břity a 5 břity, a když si to rozpočítáte, tak tohle vás vyjde fakt mnohem, mnohem levněji. Myslím si, že to je asi všechno, co jsem chtěla říct. Dole budou odkazy. Budu ráda za vaše připomínky, komentáře, jestli se třeba holíte takovouhle žiletkou, protože je takový ten klasický holící strojek, co fakt používali naši dědové, protože kdysi tady tyhle srandy asi úplně moc nebyly. Ale myslím si, že to dneska používá mnohem a mnohem méně chlapů. Dejte vidět, jestli třeba váš táta nebo přítel nebo někdo tohleto používá, třeba u nás v rodině už nikdo. No a jestli jsem něco zapomněla a ještě máte nějaký dotaz, tak se určitě ptejte. Mějte se krásně a ahoj.